Dámy a pánové, dneska jsme tady měli Karlose Bendu a na Hero Hero jsme si pro vás připravili extrémní bomby. Takže za mě je zápas s Mavarem už potvrzený a jaký si určoval Mavar podmínky na zápas s Bendou? Má šanci s Mavarem vyhrát v MMA? Proč byl nejvíce nervózní v zápase s Diegem Kotlárem? Vašek Mikulášek versus Žralok může vyhrát? Myslíte si, že vyhraje žralok? Já si to nemyslím, ale uh, co se mu nelíbí na Clash of the Stars, na celý té organizaci, anebo vlastně i na těch tiskovkách? Jaký lidi by měli mít zakázaný zápasit v kleši? <laughs> Názor na na tiskovce. Protože <laughs> já se omlouvám, ale s tou by zaskočili ho v krku. <laughs> <laughs> Já nemůžu. To je extrém. <kly> <kly> Jarda Kotlár ve vězení, proč se tam dostal? Proč je Jarda Kotlár zlý člověk? Je pravda, že datel sype. Nebo co si spíš o tom on myslí? Uh, Kudlanka mu před zápasem říkal, že jo, ať ho moc nemlátí. Jaromír Soukup má lepší skóre v boxu než Tyson Fury. Což je úkol. Proč Barandov je Clash of the Stars mezi televizemi? A, a mnoho dalších věcí jsme probírali na Hero Hero s Karlsem Bendou. Takže s náma se můžete podívat na celý krásný díl a i na Hero Hero. Se mnou Natalka Kočendová. A Jaroušek Ola. Mějte se krásně, ahoj. Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího podcastu Tělo na tělo. Dneska Kráska a zvíře. No vymyslel, dobrý ne. jsi ta kráska. Ne, ty jsi to zvíře. Ne, já. <laughs> Hele, kráska. <laughs> ne, uh, Jaroslav Volák, Natália Kočendová a máme tady skvělý hosta, Karlose Bendu, ahoj Karlose. Ahoj, čau, zdravím ahoj, vás a děkuji děkujeme. za pozvání. My jsme moc rádi, že jsi, že jsi přijal pozvání. Máme na tebe spoustu otázek, já teda hodně, protože mě to zajímá. A můžeme to jako rozjet. Můžeme začít. Můžeme to rozjet. A ty jsi měla jak na dovolený, Natko? Ty Ale... nám to ještě, ještě nám to řekni, mm -hmm. předtím mm Měla jsem se naprosto skvěle, doufám, že i vy, když jste viděli fotky na Instagramu. Já tě nesledu, <laughs> Pro... takže nevím. Prosím. Promiň. Jaroslava. No, stává se, promiň. Takhle mě podporuje. Tak, <laughs> Já jsem taky ty fotky neviděl. A <laughs> ty máš tam ženu venku, tak budu buď klidu. <laughs> takže, hele, Kájo, my jsme si tě pozvali hlavně kvůli tomu, že... Vlastně, ty seš, by se dalo říct, zaměstnanec Clash of the Stars v tuhle chvíli. Prakticky, jo? Že jo, protože ty vlastně uh, si začal zápasit a asi je to tvoje je to tvoje náplň cel jakoby celkovýho výdělku, nebo? No celkovýho určitě ne, ale jako teďka už to převažuje, no. mm -hmm. jako je to ta hlavní asi finanční. A co ještě Někce. děláš? No snažím se nedělat nic už právě, ale jako mu, ale, <laughs> ale musím musím jako protože potřebuji peníze, ale uh, já jsem se živil jako online trenér, coach, trenér, výživový poradce a tak dál. To už ale dělám minimálně, protože už na to není právě moc čas a ani už se mi moc nechce. Takže tady toho jsem tak nějak nechal, nebo dělám to úplně minimálně a teďka mám prakticky jenom ten clash a sociální sítě, no, čili YouTubeko a Hero Hero. Okay. <laughs> Jak ti jede Hero Hero? Je to v pohodě? Jo, hele, já, já když jsem ho rozjel, tak jsem si to nějak propočítal, říkám, mě bude stačit, když tam budu mít třeba 30 lidí, víš, hmm. a to už aspoň pár tisíc, mám jich tam nějak přesto a dobrý šuš mě navíc, mm, jasný, jasný, mm, mm, ovzář to, že já to dělám sám, víš, takže ty peníze dojenou mě, jasný. A víš, jasný. a to. A jaký tam děláš content na to? Vždycky před tím klešem? Hele, pozor, pozor. Já, já jsem hero hero vůbec založit vlastně nechtěl, ale když jsem měl zápas s Diego Kotlárem, ano. tak já když jsem na něj kdekoliv zareagoval, tak jsem všude dostával bany a strajky A malem jsem přišel jak o Instagram, tak i o YouTube. Mhm. Protože já jsem hodil pasáž Diego Kotlára a on neumí. Což ta, byla, ta byla přesně ta, ta špatná, ano, kvůli ano, které bylo banováno. Ano, a Instagram že jo, i hned ti to maže a podobně. A Instagram ti nedá vidět, jako, kdy je ta hranice, kdy mm -hmm. už ti pak smažou celý účet. On tě prostě jenom furt napomíná, než mm -hmm. ti ho pak smažou. Takže tam jsem jako na Instagramu přestával dávat věci kolem něj. A YouTube -ko tam máš vlastně tři strajky a konec. že? A já jsem dostal dva. Takže já jsem čekal už na ten poslední a konec, naštěstí teda oni po, tři, po třech měsících ti to smažou, takže teď už jsem úplně v pohodě, mm -hmm. ale založil jsem si to vlastně Hero Hero primárně kvůli tomu, abych nepřišel v ostatní sociální sítě. Yes. Takže můj content na Hero Hero je, že tam jsou ty peprnější videa, reakce, ty sprostější. Anebo... Vlastně bez cenzury. Přesně tak, přesně tak. Začneme asi úplně u těch začátků, Co jsi hrál fotbal, jak dlouho jsi ho hrál? Ano, no od dětství jako vlastně malý dítě vzhledem k tomu, že jsem starší, že už mi ta, nebo budu mít Kristovi léta, takže jsme já si stejně se kámo, jste on se to se úplně říkám, tak tak ty sám si pamatuješ a možná na to stejně jako já strašně rád vzpomínáš, že my jsme ta hraniční doba, kdy jsme dětství zažili ještě fakt jako. Fakt dětství. No, ano, počkat, ano. Počkat, ne, baby, dětství, ano, ano. počkat. mobil. to mé baby, Krásné dětství. Ano, ale jsem Měla mobil v ruce, ano, hrála jsem na PlayStationu určitě. Měla telefon v osmi. To je no. dobrý. Ne? Ne, to, my osmi, to my v osmi jsme měli telefonní budku, jako jo, prostě. Ne. Nej, ne, já jsem měl první telefon v osmi. Ale teďka, za to. Děti moje dcera ho dostala už ho dvou taky. let. Ne, to vůbec. No ano. Tak jo, jako u mě to tak není. Já mám dceru osmi letou teda a dostala telefon v š šesti, šesti poprvý a v sedmi ho začala jakože pořádně používat. Že na to, aby mi zavolala, když jsem pryč nebo něco. Ale musím říct, že takhle brzo jsme jí vůbec telefon mi nedávali. Ale to je zase na každýho výchova asi. Nechci nikomu do toho, nechci nikomu šát do svědomí. Ale máš úplně tu pravdu. Kámo, že já jsem nikomu řekl uh, třeba hru Stop Zem nebo no jasný, Guma, vole, jasný. a nikdo nevěděl. Tak no to, to já, já vím. co. Víš, co je Stop Zem? Stop Zem ne, ale Gumu znám. Dobře, tak jo. A... Gumu znám taky, baby. <laughs> ale, <laughs> no, abych, abych to jako dořekl. Takže moje dětství bylo fakt krásný v tom, že já prostě jsem bydlel na vesnici, takže prostě s kamarádama nebylo co dělat, že jo, byly vlastně v té době byly jenom videohry, ty osmi Jasně. bytovky, on už jako počítače jakž takž byly, ale to jako já jsem ještě já, já to přesně znám. Takže byla nuda, takže s kamarádama jsem chodil na fotbalové hřiště a to nebylo kamarádi, že jsem na mobilu, jo, musel jsem za nimi dojít, zazvonit na, zvon, zazvonit na zvonek. Dobrý den, zvon... paní Nováková, ano, přesně. Vás a ven. přesně tak, dnes přesně dnes tak. Dnes. Takže... Uh, takže abych se dostal k té otázce, hrál jsem fotbal, protože v té době nebylo prakticky co jiného jako dělat ve výsledku. Na Dědině tam bylo jenom fotbalový hřiště, cvičák a tak dál. Takže jsem hrál fotbal. Ale ten jsem hrál poměrně dobře. Hrál jsem vlastně až do mužů, jako dítě, mladší i starší žák, jsem hrál za nějaký šumperský výběr a tak dále. Mm -hmm. Už vlastně v 16 letech jsem v Loštici hrál za muže a podobně. Takže mě vždycky šly skoro všechny sporty, že jsem mm -hmm. jako měl talent na sporty. Takže ano, začal jsem fotbalem. Do toho samozřejmě ve škole jsem hrál volejbal a tady tyhle. K a ku podivu byl jsem i dobrý v šachách, to jsem doteď. Já, ne, já jsem dobrý šachista. Ale ano, no, a i čtu knihy dokonce, víš, to tak nevypadá. Já a, a jsem v kleši. A vidíte, a jsem v kleši. Ne, ale vlastně hele, šachy. Až teďka už až tak moc nehraju, ale ty jsem hrál dokonce taky třeba za školu, šachy. Nejsem, nejsem tak dobrý, abych se jako dostal na nějaký bodování, nebo tak ti, co to, to mm -hmm. hrají závodně, bo, jako mají ty body, mm -hmm. tak ti mě jako poráží, ale troufnu si říct, že nějaký průměrný šachový hráč, že toho jsem schopnej porazit. Že máš, že máš na ně šanci. Tak. Hele, já jsem se tě chtěl zeptat, uh, ty jsi co dělal za školu? Uh, střední školu technickou se zaměřením na CNC stroje, jako hrozný. CNC hrozný. Dělal dříve. Jo, hele, já, je dá, že já, když, já jsem ve výsledku pořádně nevěděl, do čeho jdu, jo, ale hneďka, co byly praxe a viděl jsem to, tak jsem viděl, že to v životě dělat nebudu, prostě, ne, úplně. Ale ve výsledku to bylo moje nejtemnější období, ono je strašně těžký slovo, jako říct, to určitě nebyly, ale vždycky, když byla týden škola, týden praxe, tak když byl týden praxe, tak já jsem se cítil tak špatně, tak úplně jako, že... <tější> to jsi nemocnej prostě. No, ne no tak to jsem taky byl, jako, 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 jsem měl vždycky vět... vět... NK, že jo, ale, no, nekvalifikou... v první pololetí, ale uh, úplně jsem to nesnášel prostě, úplně a fakt jsem se cítil blbě a vlastně jsem si uvědomoval už v té době, kdy mě teda bylo 16, 15, 16, 17 let, že jako promrhávám život, ne? Úplně. Jo, jo Kámo, já podobně. jsem tady to měl hrozně podobný, protože já jsem se vyučil kuchařem. A teď a no, mohl aspoň Ale no, no nemohl, kámo. Já jsem byl ve školní jídelně, já vám řeknu dříve, rychlej, krátký, skvělý. Hele, byli jsme, byli jsme v té školní jídelně, přišla tam prostě uh, ta naše mistrová, prostě podívala se, tak ty tam viděla tři a řekla, tak, Olách, Oračko, uh, ten, tak on se Horvat, jděte dělat ty, uh, brambory. a dělali jsme brambory a bylo úplně jedno. jestli jsme byli prváci, třetíáci, cokoliv. Tak jsme šli a když už skončili brambory, tak nám řekli, hele, jde se na výdej. Tak, Olách, Oračko a Horvat, domičky. tak jsme to měli. A já jsem si říkal, tak co já tady budu dělat, jakože víš, a úplně tam jsem si řekl, já vlastně taky tady to vůbec nechci Probrhávám A naučil mm. se zvařit, umíš teďka umíš vařit. Umím, ale, umíš škrávat brambory. Umím škrávat brambory, ale já umím, umím super vařit. Víš kvůli čemu? No. Protože mě to baví. Mm -hmm. Já to mám hrozně rád, já mám hrozně rád vaření, ale nenaučil jsem se to ve škole. Mm -hmm. Naučil jsem se to až po škole, když jsem vlastně zjistil, když jsem prostě uh, začal cvičit a všechno, víš, tak jsem si začal říkat, víš, víš že Tohle si uvařím, tohle může být dobrý a tady ty věci. Takže takhle já jsem se naučil vařit. A ne, že bych prostě v té škole si vzpomněl na tu paní mistrovou a řekl si, že ta skvělá, ta mi naučila věci. <laughs> já, jenom to, já jenom trošku odbočím, já úplně zbožňu příběhy od Fety Pilova který vyprávěl, on byl vlastně taky kuchař. Jo, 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 A hej, do teďka se dívám na ty jeho staré historky, právě ze školy. On je výborný, on je výborný, je výborný. Tak napadlo, že mu zkusím tyho napsat, jestli by mě nedal nějakou nástupovku. Tyjo. To... Já už jsem to na pár borců zkoušel. Jo, jo no, na no. koho třeba? Hej, na Ektora. Ektor. A mhm. no, jsem chtěla, aby mi tam zarepoval, to není hra. Tak to asi. A to asi ale ne, ne, jako, hele, on byl v pohodě, ale říkal, jako, že ten kleš moc ne, že možná, jestli bude to KS takže třeba tam by mi zarepoval. byl v pohodě, úplně, a, ježiš, a ještě koho ne, jenom mu jsem napsal, a pak jsem přemýšlel, koho bych ještě mohl oslovit, jako napadli mě třeba ti, Dimitri, jo, Noid mě napadl, protože s tím Vaši jsem říkal. Troš... skvělej, Můžem... Ano a my se trošku, my se jako známe, jsme se párkrát viděli. A já jsem ho vlastně, ještě než začal kleš po Roubičkovi, tak já jsem mu jako napsal, jestli by se mnou nechtěl jít. Víš, jako mm, soukromně, ne, že bych mm, ho vyzýval. Jasně. Ale soukromně jsem mu napsal, jestli by se mnou nechtěli do kleše. To právě já řekl, jako, že ne, že to. A právě mi poděkoval, že. Aspoň to nedal veřejně a kraviny a no, hroty jasně. a tak dále, takže soukromně jsem mu napsal. Tak možná těm, těm výzvám super. se ještě dostaneme. Tady těm výzvám se Většinou ještě dostaneme. Většinou ty nástupovky jsou lepší než ty zápasy v kleši. Já jsem měl tady jako... teďka nejlepší nástupovku. Jsem, strašně moc lidí mi napsalo, že jsem měl teďka nejlepší nástupovku, co tam byla. Jsem měl vlastně ze strážců galaxie, víš? Ano, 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 vím, vím, A to je celá hala, celá to, hala, je skvělý, hala to, je no, to je skvělý, Ale, to, ale to, tak ty to, vlastně kudlanka měl skvělý, že tam měl Honzu Bendika. To bylo super. A já třeba honzu jsem jako kamarád a vím, jakou show dokážou udělat, víš, a oni jsou fakt jako muzikanti. A to je hrozně hezký, když... ale je to fakt postavený na té show, tam to mm -hmm. není o těch zápasech, absolutně jasný. ne. Akorát, Ani... Akorátně, sorry, jsem ti skočil z akorátně, mě... já jsem nevěděl, že tam ten bendík bude, že? A já čekám v zákulisí a tam prostě 10 minut, než ta show skončila. <laughs> jo, jo, jo. A já už už jako čekám, kdy nastoupím i tam, že ušel ten vlastně maďár, tyšer jo, jo, a já tam čekám 10 minut, Na zimě už bosej, jo, vlastně, že já tohle... To si představ, když jsou ty velký zápasy, když se nastupuje, tak to je hrozně dlouhý. Mm. Strašně, když si vemeš, když si jsou uh, zápasy titulový v UFC, tak to je strašně dlouhý, to je obrovský. Nebo když jsou boxerský zápasy, ty jsou extrémně dlouhý, protože a ještě když je to mezinárodní, tak se vlastně hrajou hymny, vlastně to je jasný. strašně dlouhý, jakoby já a, jsem si tady ty věci zažil. A tam, je, a tam je to nejhorší, to čekání předtím. To je strašně. To, to, to je ta nejhorší. To je páza, já jsem, já jsem zápasil v Anglii a prostě taky, tam, než se to dostalo do toho bodu, že se jde zápasy, tak si byl úplně si byl studenej, kámo, to bylo strašný. A si se rozehrál, na no byly tři jasný, kola, kámo, jasný. pryč, to byl nářez. Takže tak, uh, já bych se chtěl začít ptát na ty výzvy. Klidně, nevím, jestli to je na to ještě brzo, ale já si myslím, že na tom strávíme strašně moc času. Uh, já nechci říct, že jsem zástupce zrovna Romů, nebo takhle. Ne, já mám tátu cigána, jsem cigán, vždycky jsem byl. Já jsem A... viděl, že jsi říkal, že bys si to se mnou dal. Jo, jo, říkal. jo, jo. jo. A já si jako myslím, jako na rovinu, byl, na byl, rovinu. Rovinu. Zápas. byl by to super jo? zápas, jo? kámo. A jako... Viděl jsi můj zápas s Grznárem třeba? Jasně, že jo, jasně, já jsem... První kolos vyhrával a vy cigáni neumíte zem prostě, kluci. Ne, no. víš, co je nejhorší? Já bych tě, já si jako nechci říkat, že bych tě na zemi udělal, to ne, já už jsem teď tré... rok netrénoval, ale uh, já jsem zhazoval kámo, 24 kilo za 20 dní. A já jsem to hlavně nevěděl, že to budu schazovat. To byl ten největší problém s tím, jako by, jinak já bych, já, bych, já, bych já, já nechci jako machrovat nebo něco, samozřejmě viděli jsme první kolo, jak dopadlo druhý, stává se, já to beru, já jsem prohrál, ale vím, že když teď jezdím na, spa, nebo jsou na sparingách u nás, vole, tak mi říkají, kámo, tak ty, ty v tvojí formě to měl rozbít. Říkám, brácho, já jsem dával 21 kilo za 20 dní. On to udělal hodně, to Bylo nové. strašný. Takže... Uh... Říkal jsem samozřejmě, že bych tě, že bych tě vzal úplně v klidu. No, tak jak teda? Vždy ne, ten zápas ne, já nebude? Další vyzval, další vyzval. <laughs> ne, bo, ne. já vůbec nikoho nevyzýval, protože si určitě v životě nemohl vidět moji výzvu nikdy, ne, že ne, přímo ne, bych tě ne. vyzval. Já jenom to uh, vím, jako, že jste si říkal, myslím, že jsi si říkal, že bys to se mnou dal, jenom že to jsem, jako že S tím by postřeval. jsem byl no, úplně jasný, v pohodě. Jasný, jasný. A to, je, to není to, že bych vzal telefon a udělal. A tady to, a dělal ze sebe toho co dělali všichni, což mě to bylo, bylo, naposled. To, to bylo úplně totálně mě proti srsti. Většina, jako, jo. Jako většina. cigánovi, kámo, mi to bylo proti srsti, protože mi přijde totálně prostě proč? Proč? Já tomu nerozumím. Teď ti říkáš, že jsi kotlároběc, nebo cigánoběc, já už nevím, co jsi. Nebo je. Ale prostě zase na druhou stranu, já docela s tebe cítím to, že jsi inteligentní člověk a že, že, máš, že máš, jako nějaký nadhled nad tím. Uh. Ale určitě nad tím jako mám náhle nadhled, ale tak je to o tom, že mi ve vysvětku nic jiného nezbývá. Víš, kdybych si to měl brát nějak osobně, osobně, nebo nějak více rotořešit, řešit, tak jako to by mě praskla hlava, víš, jako. A já jsem se naučil to prostě využívat. Ve výsledku mě to jako živí, jako když to řeknu úplně nejvíc jednoduše, tak mě tady ty bízy a ty kraviny okolo prostě jako fakt jako živěj. Nevím, Vy... si to víš, ale další zápas má mě jako zase s čáve, že jo? Až potom asi s Mavarem. a jako <laughs> už můžeš říct s kým? Nebrním, no, můžu, no, můžu, protože budou ocelové pěsti dvojka Aha. a tam se snad má udělat nějaká pyramida a ten, kdo vyhraje, jde s v kleši. Jo, <laughs> fakt. Fakt, prostě a to už je jako ve výsledku oficiální. Není to černý na bílým a není to tak, že tohle na kleši no, to jako bude, bude. Černý na bílém. No, no. Teda, <laughs> na, na černý. Uvidíme. <laughs> uvidíme, uvidíme. No. A, a jako tohle je teďka nejpravděpodobnější scénář. Může ještě přijít cokoliv jiného, víš, jak to je v tom kleši. Jo? Teďka naposled taky já do poslední chvíle jsem myslel, že budu mít zápas s Elmem a v den podpisu smlouvy kluci z kleše přijeli a Elmo ne, půjdeš proti Třemčáve. No a v den podpisu smlouvy mi to řekli. Jako tři měsíce nebo dva a půl měsíce před zápasem byla ta doba. Hned se to ale přijmul, když se věděl, že budou Ale tebe? mně se, se, se to jako moc nelíbilo, protože já jsem jako říkal, prostě už nechci cigána, tohle, já jsem si sám naletěl, že jsem po zápase s Diegem si řekl, nechci, jo, teďka nechci Romy, klidně třeba potom, ale chci to nějak střídat a chtěl bych někoho jiného, tak to prostě nefunguje, obzáž v tom klešiné a vysvětlil se to ukázka toho, že jako já si fakt nevybírám spousta lidí, ty si vybráš slabý soupeř a tak dál. Já jsem si v životě nikoho nevybral. Já, já si myslím, nebo zkus mi potvrdit moji, moji, myšlenku, kterou já mám, je to asi o tom, že oni přijdou s nějakýma jménama a ty řekne, a řeknou, tyhle ty jsou pro nás zajímavý, tady to je asi to, do čeho bychom mohli jít. Je to něco takového? Jako uh, by... Hele, řekl jsi to téměř přesně, jenom dodám prostě tu věc, že stejně oni nakonec. Vyberou je... ten největší bizár, který přes... prostě. No, to, co nejvíc přitáhne lidi, jo. Hmm. Ono hmm. určitě, vždycky bylo více Romén, my řekli, hele, mohlo by to být teďka tohle, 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 ale stejně nakonec prostě v závěru řeknou, hele, tohle, Carlos, bude nejlepší. A já no tak, a oni, tak jo. Jako <laughs> Takže že si v, my jdeme nějak i jako takhle vstříc, ale vždycky prostě přišli oni s něčím, co jako já jsem odkýval. Říkám, hej, já jsem chtěl Elma. Protože ještě předtím teďka jde Elmo s Peťou Rajfem. My Aha. po Jardovi Kotlarovi jsem říkal, Hle, tak já bych šel s Peťou Rajfem, jo, vlastně, jako my jsme byli kamarádi, ale prostě to, no vy jste kamarádi, to mi nechcem, my chceme mm. proti tobě jako mm. nějaký, jo, ty umíš mluvit, tak je, ať je. jsou z toho tady tyhle věci, jo, a teď už mě do toho, jak kdyby Kleš dotlačil do té mé pozice, ve které jsem teď, ale říkám, mě to nevadí, a, ale jako už je těžký pro mě jako sehnat normálního soupeře, protože moje silná stránka prostě i tam mluva. víš. A jasný, samotný zápas je třešnička na dortu v kleši, to jako je všem jasný a já umím dobře mluvit a oni nechcou, aby mě tam třeba posadili soupeře. Hele, proto jsem třeba nešel s tím, od Vémoly, jak on se jmenuje, ten. ten na... Randy Rendis, jo. Randis, Hele, on, když jako původně přišel ta výzva, jako měla celkem pěkný číslo a tak mm -hmm. dále, já jsem řekl, ale jako proč ne, ale prostě kluky z kleše to vůbec nezajímalo. Oni mi ho jednou nadhodili, jedno jedenkrát mi nadhodili a pak jako prostě že ne, protože on je celkem rozumnej ten kluk, a jak by vypadala tiskovka? Mm -hmm. O ničem. Mm -hmm. O ničem. Jak by vypadal Before the Clash, o ničem. Když mě tam dají buď nějakýho a nebo prostě nějaký jakože namyšlený romáky, tak to bude bavit celý národ, jo. A o tom to prostě. Je. A já jsem se do té situace dostal trošku sám, trošku mě tam jako dokopal ten kleš, ale říkám: teďka já jsem to přijal svou roli. Jedu takhle a jako na druhou stranu jestli budou ty ocelové pěstě, jestli fakt jako tam bude nějaká ta pyramida nebo prostě nějaký ten výherce, tak zase to může být dobrý soupeř. Ne, to jo? může být jako skvělé. Kámo, já ti to řeknu takhle. Mezi, mezi romákama je spoustu supersportovců, sportovců, který prostě fakt jako u toho drží. A vůbec tady ty věci, který oni, který je, co, což je kléš a něco, tak se do toho vůbec nezařazují, A právě proto se do toho zařazují lidi, kteří si myslí, že na to mají právo. Víš, a, a Hele, já že... bych z toho Vynechal třeba zrovna toho Dana Maďara, ten by fakt přišel jako rozumnej do i po té myslím, bojové to já stránce. Ti myslím. všetci ostatní jako asi, jo, to, co říkáš, tak mm -hmm. to jsou přesně oni. Mm -hmm. Ale třeba zrovna toho Dana Maďara bych jako tam odsad vyhodil, protože ten zrovna jako byl rozumnej, a i po, po sportovní stránce byl Ne, já si dobrý. myslím, že ten člověk to vzal fakt, jakože fakt to vzal prostě sportovně poctivě, a, podctivě, a poctivě a kámo, bylo to, bylo to jako z jeho strany super. Ale myslel, myslel jsem to spíš ty výzvy, víš, který na tebe... Vychle... Hele, já, já jsem sám přidával vždycky třeba na Facebook nebo někam, říkám, tak, tři, dva, jedna, výzvy teď, na jo, 1, 1, 2, pojďte, rozdejte to. A vůbec jsem si říkal, pane bože, vy jste blázni, Je To byla zábava. Každý se tím baví. Ale to, Rytmus, co oni, jak to sdílejí. No, ale to, co oni udělají, kámo, tak oni normálně ten kleš na to čeká, jaký to zase vyndá. Určitě. A já jsem si vlastně řekl, ty vedy, já jsem d... a jim to tam napíšu a vlastně ono to tak fakt je. On to tak fakt je, jo? ono udělá 200 lidí takhle tu hmm. výzvu a teď on kleš si normálně udělá těch 200 lidí a řekne si, je, tak tohle no, toho a toho vemem, a tady to a, a ty budou vole za 50 tisíc a ty možná za 10 a ten zadarmo vole, protože no, chtějí slávu. Volet. Je to tak, no. <laughs> Mě by zajímalo, jestli chodí hodně <coughs> hejtu od, uh, můžu říct, cigánů. Může být, no. <laughs> Ale ono to slovo jako cigáni a tak dále, já, já jsem si na to popravdě začátku víc dával pozor, a já si myslím, že každý člověk, kdo mě aspoň trošku sleduje, tak musí vidět, že nejsem rasista, jo. A prostě tak, já jsem furt říkal jako čavale, čáve, čavale, ale prostě cigán a tak dále. Hej, já jsem si našel, promiň, že odbočím, hned ti odpovím, mm. mezi cigánama jsem si našel jako fakt tolik přátel, tolik kamarádů prostě, jo, a, Mám teďka spoustu kamarádů jako cigánů, bárbří v Olomouci, jo, to je banda cigánů, nejvíc fajn lidí, prostě nejvíc v pohodě, nejvíc v pohodě kluci, jo. Takže jako mezi něma, že jsou jako tady ti troubové, co mě vyzývají, nebo většina z nich, co mě vyzývají, tak dál, ale... Jaká byla otázka teda? <laughs> hodně dobře se se k ní vrátil, ale vrátil <laughs> se k ní, k jestli máš hodně hejtrů jako cigánů. Uh, jo, hodně mě jich tam jako... Hele, to, že mě vyzvou, to beru v pohodě, jo, ale ta otázka je trošku nebezpečná, ale ve výsledku já na to odpovím jako upřímně. Pravda je taková, že mezi cigánama je absolutně procentuálně největší prostě procento jako odpadu, absolutního. Jo? Lidi jsou, ať už je bílej, žluté, jakýkoliv, tak jsou normální nějací a úplný špíny prostě, jo? odpad společnosti a tak dál. A cigánů je spoustu strašně fajn, říkám vám spoustu přátel, ale bohužel rozhodně je mezi něma absolutně největší procento, prostě, já nevím, jak je nazvat, jo, prostě morální hodná a tak dál. Tolik, kolik mě přišlo vyhružek, urážek na rodinu a na všechny a na přítelkyni a tak dál, jo, to a přítelkyně ví tak jednu, test je dvacetinu, padesátinu, mm -hmm. na co mi jako lidi psali, víš, a tak dále, jako, a prostě cigáni. Čili jo, ty hejty tam jsou, O, bohužel říkám, u nich je to fakt jako nejvíc takový škaredy, víš, myslíš si, extrémně vulgární, promiň, že do toho, do do toho rodiny a tak dál. Uh, myslíš si, že i z té druhé strany to bylo hodně podobně, jako by na ty, na ty kluky, jako byl třeba Kotlár, první Kotlár, myslím, ne ten druhý, protože ten mi přijde úplně jako zcestnej ten člověk, Jasný? ale první Jarda Kotlár mi přišel, že byl, že, že prostě, že tu show dělal a všechno tady to, a já si myslím, že tak hodně podobný hejt, který ty si dostával od. Cigánů, tak on mohl dostávat od Čechů. To asi, to asi ano. To víš jako... to. Proto já bych zase úplně ne, ne, neprocentualizoval jako nějaký uh, to, že kdo, jaký dno a tady to víš. Nevím, myslím si, že to je hodně jakoby, hodně na hraně. Víš? Uh, dobře, jako já to beru, ale víš co, je to o tom, že jako fakt. Je to moje jako osobní zkušenost. Já jsem na internetu strašně dlouho, a ale já jsem zažil dobu před x lety, když jsem měl jako hrozný hejtrý, úplně sociopaty, jo, co mě stolkovali a tak dál. Jsem... A co jsi dělal za content, vole, když tě takhle jako blázně sledoval. Hele, v té době, já jsem, že jo, tak já jsem byl jeden z těch, jako co Pstruha, kdyby zprovodil v té době, že jo, Aha, ze světa chápu, a tak chápu. dál a na mě se prostě přisálo pár úplných dementů, ale jako sociopat, úplně těžkých prostě, jo, jakože a ti se mi jako regulérně snažili zničit život, ale jako úplně regulérně. Jo, jakože... Jak se jim to mohlo, jako, jako no, jak, jak, se, se. O to snažili? Hele, tak byl jsem spolumajitel Fitka, takže na Fitko furt volali jako hygienu a tak dál, prostě jakýkoliv, co jsem měl sponzory, sponsoring, že jo, tak prostě schválně negativní reklamy, víš, a tohle úplně, hej, tam toho bylo strašně moc, tam třeba mezi nima byl Borec, a bydlím v Mohelnici na náměstí, to asi můžu říct, kousek od Olomouce, a tam byl Borec, že mohelnic, město Mohelnice má webovou stránku a tam má kameru, tam má kameru zaměřeno jako na to náměstí, že? Takovou tu jak jednou za pět vteřin nebo za deset vteřin tam nový obrázek. Nějaký borec to prostě regulérně sledoval a když já jsem odjel autem, tak mi hnedka psal, kam jedeš a kde seš a tak dál. Prostě úplně, úplně blázní. Ale co tím chci říct, takže i když jsem měl jako hejtry, co tady tohle byli prostě Češi, tak jich bylo pár. To byly jako jednotky, možná menší nějaká desítka, jo? Teďka, jak jsem měl zápas s Jardou Kotlárem a s Diegem, tak prostě mezi těma čavale ze sta jich bylo třeba 20 takových. Jo, je to fakt úplně, to, že ono to fakt hrozně narostlo, že jo. Pak to ve strašné ve veličině, asi když si dělal ten YouTube jako předtím, tak to asi, nechci že to nebylo tak úspěšné. To jiný. Ale to měřítko je obrovský. A samozřejmě, když se budeme bavit o tom, že se bavíš dříve o 100 lidech a teď se bavíš o 100 000 lidech, tak je jasný, že ta, ten poměr bude nepoměr vlastně. Jakoby. Asi jo, no, jako je pravda, že víc jsem ve hledáčku, jako teďka, jako těch Romů, ale ty hejty, prostě, co teďka mám, tak jako od, od Čechu, od Bílejch, jako mm. je, je minimálně, málo. Tak jo. nemáš ani vlastně proč je mít zase na druhou stranu, že jo, v mm. uvozovkách, protože to tam prostě ani... Já si myslím, ne, že, ne, že ne, ani u jako právě nemám ten důvod. Ono jako je to, jo, <coughs> kámo tak. složitý, protože hele, my, já sám dělám hudbu, nebo Natka dělá modeling a myslím si, že ty máš i taky hejtry, ne? Já mám strašně moc hejtu. Chápeš? Víš, Faká. a, jakoby... A je to, já zase, kámo, na druhou stranu mám jenom bílý, fréry. Chápeš? Mě nehejtují cigáni, mě hejtují zase bílí. Mm -hmm. Ale nemám jako absolutně za co být hejtován. A když si něco přečtu, kde vidím, že jsem černá že patřím do programu a potřebují tam celá moje rodina, tak si to samé, co si říkáš ty o cigánek, tak to já si říkám deset tisíckrát víc o bílých. Jako asi... a to má mám mámu bílou, kam. Jasný, jako jasný, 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 Jo, já, jako já ti rozumím. Takže no. já rozumím i tobě, asi si rozumíme navzájem a, chápeme. No? Ano, no? To ano, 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 No a ty se zvěnoval i fitness? Jo, jo, já jsem dělal kulturistiku, hodně dlouho ji jsem závodil, mm -hmm. byl jsem spolumajitel Fitka, a než vlastně přišel Clash, tak jsem potom Fitko pustil, chvilku před COVIDem, to bylo štěstí. A pak vlastně jsem byl jako online trenér, coach a tak dál, takže to je jako obrovská etapa nebo jako část mého života, jako Fitko mm -hmm. a tak dále. To mám doteď, prostě já furt jako teď mám jako MMA a do toho cvičím, že jo. A jaký byl tvůj největší úspěch, z úspěch v kulturistice? Uh. Měl jsem tam, tam nějak, já jsem tam byl na kondičkách, na pohárovkách i na mistrovstvích a mám tam jako nějakého absolutního vítěze, vítěze, dvě druhý místa, pár třetích míst. Na mistrovství Moravy právě minulý rok nebo už minulý. jsem byl na Moravě třetí a na Čechách taky třetí, takže jako takový slušný, slušný mm -hmm. úspěchy. No. Mm -hmm. Hele, takže jakoby ke kulturistice se hodně vážou anabolický střed. No samozřejmě. Jsi pohodě, Bez nich to nejde. Jasně. <laughs> Právě o tom se chci s tebou pobavit, protože uh, my jsme tělo na tělo. My jsme v se bavíme fakt o všem a prostě i jak to prostě chodí ve všech prostě situacích. Prostě otázky na tělo. Pořád Od tělo. Takže uh, odkolika jsi bral třeba anabolický Fú, Fú, já nevím úplně přesně, ale bylo to nějak kolem roku, když mě bylo 20 nebo 21. Mm -hmm. jo, čili v tom... Což je dost brzo. Ani ne, jako v Není, je to, ne. je to akorát tak nějak nebo Ale takhle, pokud chceš závodit a být úspěšný, tak jako už by člověk. Jako <laughs> měl stát... Bez... To nejde, Carlos. Nejde, prostě, nejde masný, to, prostě nejde. nejde, nejde, nejde být. Ne. Jako takhle, je pár výjimek, určitě, určitě, ale třeba fyzici můžou, jo, okay. ve fyzikách. Ale jako já jsem byl ten, že já mám, já jsem takový blbý so, somatotyp, mám široký pas, takže já jsem musel vždycky dělat jako kulturistiku, ne klasickou kulturistiku, ne fyzik. A tam prostě to bylo o tom napráskat na sebe hmotu a to prostě bez teráčů nejde. Hmm. Takže já jsem začal no nějak ve 21 21 a s toho to prostě nešlo. Litoval jsi někdy toho, že si to začal brát? Ne. ne. Měl jsi někdy nějaký problémy? Uh, taky ne. Taky ne. Uh, já samozřejmě Takže všichni berte... Tohle, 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 já jsem za tohle dostal celkem velký, velký hej, když jsem byl u Vilaka, kde se to hodně řešilo na jeho podcastu protože jsem to jak kdyby tam furt chválil, když jsem vždycky jako dodal, že ne a tak. Ale tohle je hrozně těžký, ale jako já nebudu lhat. Uh, já prostě anabolický jsem začal brát skrz nějaký důvod. Ne, že prostě chci být velký a na diskotéce ukazovat bicáky a tady tyhle kraviny. Ne, já už, když jsem začal sypat, tak prostě protože chci jít na závody, chci mm -hmm. závodit, chci se umístěvat, chci být dobrý. Proto jsem začal sypat, jo. A uh, neuznávám ty, ale si každý dělá, co chce, ale neuznávám ty, co si pou jen tak jako pro sebe, jo, aby právě byli velci na diskotékách, dělají dojem na ženské a tak dále. To si myslím, že je hrozná hloupost. Jo. A já jsem zatím účelem prostě, já jsem měl ten cíl, proto jsem začal sypat. dělal jsem to, myslím si, že. Ne, nemyslím si, 100% že jsem to dělal prostě tak, že jsem se hlídal nejdřív. Měl jsem člověka, který mi o tom všechno řekl, jo, tohle, čili já jsem nic nepocenil, já jsem fakt jako byl v tomhle úplně stoprocentně jo, že vždycky se může něco stát, ale já jsem chodil na testy, chodím do teďka na testy, jo, prostě skrz testostem, estrogen a tady x dalších věcí a si už teda jak kdyby teda nějakých 12. A let. Bereš, jo, jasný, jasný. A není to v rozporu se smlouvou? Uh, není, dokonce ani v Octagonu, ne, já že? Ho, tady žádná česká organizace. Tady, tady žádná může, česká tady může, organizace. Může jak bake, ale dívej se, uh, spoustu lidí si myslí, že jako se nasypeš na zápas nebo tak, to právě není pravda. Já se tím netajím, sypu, ale já právě do zápasu se snažím být buď úplně čistý, anebo na dojezdu. Protože když se nasypeš na zápas, tak si vím, že ty zmohutníš, sice o něco zesilíš, ale větší svaly, voda, tak to tě utahá prostě, jo. Ale Karlo, a... si zase jsou uh, různé typy steroidů. No samozřejmě, jim, jasný, to já ti to můžu přímo jmenovat, jasný, kdyby jsi tam dal oxandrolon k tomu nějaký rychlý jako esterio, testiku a tak dál, tak jako OK, ale furt je to, furt je to o tom, že tělo se jak kdyby s něčím pere. Já můžu protože, že, upřímně říct s čistým svědomím, že na každý můj zápas, na každý můj MMA zápas jsem šel buď úplně čistý nebo na úplným dojezdu. Hmm. Že jsem prostě úplně jenom dojížděl prostě. Hmm. Jo, že... hmm. takže... A je to kvůli fíze? Uh, ano, ano, protože obzvlášť teďka v tom poslední, když jsem měl že proti sobě tři, že tři soupeře, tak já jsem že jo, furt dva, chodil, dejme tomu, že dva. Tak dva a půl, dobře. <laughs> tak jsem chodil jako běhat a tak, abych to prostě jako zvládl, ale Prostě fakt si myslím, že být nasypaný do zápasu je spíš nevýhoda než výhoda. Jo? Takže já si před zápasem kvůli těžkým tréninkům, abych líp regeneroval. Prostě, jo? A když máš třeba dva, tři měsíce do zápasu, takže tam jsou furt sparingy a tak dále. Já prostě mám z kulturistiky furt bolavý zára, bolavý kolena, ramena. Takže prostě já se jako v, te, v, tom období se prostě nasypu, abych to zvládal, všechny ty tréninky. Mm -hmm. A jak se blíží zápas, tak pomalu jdu dolů, prostě až, až jako vysazuju. A jak říkám, na zápas jdu prakticky, prakticky jako čistý. Samozřejmě ty látky tam některé jsou. Jsou tam věci, které vyprchají z těla po chvilce, ale jsou věci, co tam, že, co v těle fungují týdny. Mm -hmm. Mm -hmm. Jak dlouho si byl nejdéle bez? Když jsem dělal kulturistiku, tak jsem zase to měl na, nějak jako na fáze, a tam bylo třeba, že jsem tři měsíce bral, a pak tři, čtyři jsem byl čistý. Plus minus takhle nějak. A teďka, jak dělám MMA, tak vždycky podle toho, jak mám zápas. Jo? Čili to prostě plánu podle toho. Jak... No, promiň, povídej. promiň. Ne, určitě povídejte. <laughs> Vnímal jsi nějaká velká negativa, co se týká psychiky a tak dále? Já jsem ten typ člověka, který tohle zvládá poměrně dobře. Jediný, co se mnou jako psychicky nějak házelo, tak bylo příprava na závody v kulturistice samozřejmě ta poslední fáze, že nemáš prakticky sacharidy, že jo, mm -hmm. jo jsi vody, nula, že jo? Mm -hmm. jasný, takže tam je to jako náročný, ale já jsem ten typ člověka, který i když je v té největší fázi nejvíc nasypaný, tak jsem celkem v pohodě, jako samozřejmě člověk, jo, zaž tam máš trebolon, jo, tady tyhle věci, tak člověku, člověku to ty jeho emoce ať už pozitivní nebo negativní, asi jako nějak vyzdvihne. Mm -hmm. Takže, co chci říct, člověk, který je agresivní a ještě do toho nasípeno, tak z něho bude hrozný jo? Mm -hmm. A já jsem naštěstí takový, že že říkám, i v té největší fázi sypky já jsem byl jako v pohodě. Jo? Mě spíš vadilo, když jsem nemohl cukrově a tak dále, totiž milou kokinka. Mm -hmm. Takže já když si nemůžu dát večer nějaký oplateček a takový, tak to jsem nervní, ví? ano, tak to, to, to jsem nervní, ale přitom ne. Prostě. Hele, když si, když vysazuješ, já, protože já s tím nemám až takové zkušenosti, když jsi vysadil, měl jsi někdy problém třeba se... S... Uh, hele, uh, přímo, přímo s erekcí ne, samozřejmě jasný, že to líbí jako jde tam trošku dolů, jo. Když to řeknu úplně jednoduše, tak. Protože já jenom osvětlím divákům, a, a, a když ty si vlastně dáváš do těla a, vlastně, jak se to bude? testosteron, tak tvoje tělo ho přestává vytvářet. Je to tak? No, Nějaký velice vý... lajcký. velice lajcký řečeno, ale. Já ano. jenom, aby to lidi pochopili, tak ono ho přestává vytvářet a ty, když ho vysadíš, tak ono se zase musí nakopnout. Přesně tak. jo, a v tu chvíli ty vlastně nemáš. Jakoby takovej takový ten, ten půd, no, ne, prostě nebo jako prostě... že, no prostě že, že se jako, m, ani nechceš zrušit, jo, ani, jo, tě to nebaví a tak dál. Hele, je to úplně jednoduchý. Uh, když jsem on, já to řeknu velice laicky, jo, když jako jsem nasýpanej, tak můžu třeba každý den, nebo tak, jsem, tak se má žena dobře. Přesně tak. Tak přesně se má žena tak. dobře. A když jsem off, tak mě to stačí. Tak se nemá dobře. Tak, tak se... třeba jednou za ty, nebo když ona fakt už moc chce. <laughs> když fakt moc chce. <laughs> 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 Když ona brečí, už jo, je, si, ty vole, tak už jde i trošku, ty vole, ať máme to. <laughs> přesně, takže hele, určitě tam jsou jako takový, takový výkyvy tam určitě jsou, mm -hmm. ale... Uh, jsou lidi, jako co mají pak právě třeba problém s erekcí, že, což už je průser. Jo, ale to většinou jsou ti, co buď sipou strašně dlouho, mm -hmm. nebo mostujou, což já moc neuznávám, jo, a prostě už ten testík máš v sobě tak dlouho, že no a tak dál. Čili s tím naštěstí teda problém nemám, ale samozřejmě je pak období, kdy dosypu, kdy prostě se mi moc nechce, no jako. Ale, ale je to o tom, že se mi nechce, ale když už teda jako musím tak to jde, prostě chápeš. A to máš krásnou ženu, musím říct. Jako, že, děkuju, děkuju. že ty vole, děkuju. že, že bys si měl doma něco, co si řekneš. Zasni aspoň, <laughs> <laughs> Tak to dokážu pochopit. Ale prostě takhle je to strašně složitý, no. Ty vole. <laughs> Nebojí se toho, co přijde třeba ve stáří, že to bude mít nějaké negativní vlivy na hele, cokoliv. Uh, popra <laughs> hele, popravdě, hele, popravdě tohle je jako asi ta nejzásadnější věc, otázka, kterou spoložila pro lidi, co berou anabolický steroid, protože je potřeba si uvědomit, že ať už člověk to vnímá nebo nevnímá, tak anabolický steroidy prostě berou. Ale to, ale, nebo ale, to jde poznat hlavně až potom časem, věkem a ve stáří. Čili určitě díky tomu, jak teďka žiju, jaký, má, jaký mám, životní styl, tak se to samozřejmě ve stáří podepíše. Jo. Na druhou stranu když člověk chce nějak žít, užívá si ten život v tom daném věku, tak prostě ta svíčka hoří z obou dvou stran, no, ale, ale, já o tom vím, já to akceptuju a to, jestli na starý kolena díky užívání anabolických budu v některých věcech prostě víc omezenější nebo tak, tak no. já to akceptuju. Sám, sám si říkal, že prostě, že tě bolí kolena, ramena, blbosti, tady ty věci. A ono to je hlavně kvůli tomu, že jo. Protože v té době, kdy ty bereš tak ty můžeš zvedat váhy. Jsi opel Ano, ano, ano. A já právě uh, vím, že to tak funguje, Protože když se podívám dneska na Ronnieho Kolmena. Hele, to je, ale hele, <laughs> máš pravdu, ale to je zrovna blbej příklad, ale, víš? Chápu, chápu. Jo. Ale myslím si, že i nechci, to vůbec, nechci ti to vůbec přivolávat nic vlastně. takového, samozřejmě ti to nepřeju, ale když už teď ve 33 letech máš problémy s kolenama, s ramenama a tady ty a do přípravy jdeš napíchaný, vlastně, nasypaný, tak... když potom vysadíš a za 10-15 let se to musí strašně podepsat, když to jako vysadíš. Takže ty kolena budou v prdeli, budou ty... <laughs> ale, ramene, ale, ale, zase, jak říkám, někdo Celý život, kámo, někdo chlastá celý život, že jo takže ono to je, prostě to nevím. No ale, ale co se... víš, co je sranda, že takhle, <coughs> takhle, do*** mě teda 32, jo, <coughs> ale takhle, <do coughs> jako jsem, uh, jako skrz kulturistiku. No, Ne v MMA, jako v MMA, ve výsledku MMA dělám teďka rok a tři čtvrtě a jako jediný, co jsem měl, tak jako tady. Ne, kát, já vůbec nemyslel pár MMA, pár nějakých, právě myslím pár to pár bolistek ale je fakt, že bolavý záda a ty kolena a lokty a ramena, jako mám s kulturistiky. Ano, ne? ano, jako ano, no. to mě je úplně ta kult, je 100% ta, kult, jasný. ta kulturistika jako ničí, ničí tělo daleko víc než MMA, no. A přitom je to mis, kámo. Za prakticky mě. jo? Jako, za mě je to mis. Jako prakticky jo, ale, co vždycky říkám, protože to občas jako rozvíří vody, ale jako kulturistika je nejtěžší spor na světě. Vě, věřím, že je, věřím, že je, ale za mě je to jenom vypadat dobře. Ale to máš není jako... To umění ale... v tom Ví... nepromeňat já... A to máš pravdu. Zlásko, ty jsi úplně jinde. Ty jsi nádherná. Oni nejsou hezký v ksichtech, že jo. Ty seš krásná. Takže ty to vůbec neřeš, tak to vůbec není od tobě. Může, ty, můžeš bohle. pokračovat. Tady kluci můžou být hnusný těla, mají jak svině, ale na držku se jim nikdo nepodívá. Ale <laughs> hlavně, hlavně je to nejvíc ne kulturistika je nejvíc nevděčnej sport. Za prvé je to o tom kdo víc nasype, si jako ne. Ve většině případů. Prostě bohužel to tak je, což je hrozný. Když to uvědomíš, že celý život tomu zasvětíš. A prostě tady Honza z vedlejší jediný je lepší, protože víc nasypal, má víc peněz, jo, nebo cokoliv, tak to přece je hrozný. A druhá věc, že když ty se připravuješ na ty dané závody, tak prostě pak stejně jako to rozhoduje, jo, tam šest rozhodčích, nebo kolik je, se omluvám, nevím přesně kolik, jo, prostě rozhodčí hmm. se na tebe koukají a ti to prostě rozhodnou, jo. Hele, a to už fakt stačí, aby prostě jeden tě z jakýkoliv důvodu neměl rád a asi. F... Jo, takže to je takový strašně nevděčný sport. Hele, je sranda. Pardon. Já, k, taková příhoda, nebo ne příhoda, ale když jsem zavodil, to myslím byly pohárovky, tak tam byl jeden klučina, co se mnou myslím zavodil, byl, jako byl fakt dobrý, šikovnej, ale byl cigán a všetci říkali, že se neumistuje právě proto, že je cigán. Což mě tak jako napadlo, že jsme tady měli to téma. A myslíš, že to byla pravda? Hej, jak vypadal? Jako, nevím. Hej, vypadal dobře. Jako já jsem vypadal líp, byl jsem před ním, ale jako byl dobrý. jako, jako vypadal fakt dobře. A neumistoval se. Myslím si, že jestli byl nějak třetí nebo něco, jako vím, že, vím, že jsem ho po každý porazil. Ale jako, že byl fakt dobrý. Takže už od mládí to jedeš tady to na nás. <laughs> vlastně do je to tak. To je dobrý <laughs> No, ale ono, vlastně, jsme tady se zvrátili zpátky v čase. To my vlastně tady, tady to, jak ty se bavíš, tak vy tam máte taky ne? Nějakou tu porotu, která vlastně vás. Ale vás už znají, ne? <sík> máme přípravu roční. Kde máme soustředění. A to vy nemáte, tak dále. nebo to byste jste nemývali, ne? Nebo, ale museli jste se taky výdat furt, ty samý lidi na těch soutěžích? No, jako sami ne, ale jako třeba ti nejlepší. Jako tak ty jste jo, se výdali no, častěji, no. že jo? A kde to jste měli. Já to, to je úplně něco jiného. Já, já to nechci porovnávat, já jenom se chci jenom zeptat na to, jak to máš ty. My tam máme soustředění, A to mývali, kde se... teda? Dobrý, ne. <laughs> My tam máme vědomostní testy, rozhovory Máte v vědomostní? Ano. Ano. Tak to já jsem vůbec nevěděl. No samozřejmě, Mega. právě teďka v pondělí je sami finále my z do dalšího ročníku. A ty tam jsi jako co? V Ne, ne, jsi no. porotkyně. No, tak to je dělo. Mám rádo super. <laughs> Každý rok. Moje je to porotkyně. Tímhle by jsem ukončil naši krásnou, naši krásnou YouTube krásnou YouTubeovou část. Já doufám, že jste se bavili. My přecházíme na Hero Hero. Přesně tak. Se mnou Natálka Kočendová. Jaroušek Olách. A s náma Carlos Benda. Takže vidíme se na Hero Hero. Těšíme se na vás. Jakmile jsme viděli první tréninkový videa a cokoliv, tak jako bylo úplně jasný, že se mě ani nedotkne, což se taky stalo. Já už pak jenom jsem na biforu, vzhledem k tomu, jak on se choval, tak jsem si na biforu jenom povolil lokty a kolena, ty jsem mu tam všechny poslal a, a že jo, za půl minuty vlastně jsem mu zlomil dvě žebra, sedm stehů a zavřel oko, no, takže jsem ho chtěl úplně co nejvíc zničit. No. A víš, a on pak to a týden na to, kdyby tam nebyl rozhodčí, tak bych vstal a vyhrál bych. No. Uh, co bereš jako svůj uh, nejtěžší zápas kleši? Asi Ty roubíčka. Jasný. Te... Řekl bys si někdy, že tě dokáže ohrozit takhle jako uh, jakoby váhově rozdílný člověk od tebe? Ty pozor, on měl o, 20, o 23 kilo míň než já, ale jako furt je, a s Mavarem to bude to samý ve výsledku. Jo. A to už je domluvený? Uh, jako není to podepsaný, ale Mavar má být, jo, ne, teď. A má to být to. podle MMA? Typněte si, nějaký zápas je největší trému. Ten poslední? Já si myslím, že s Jardou. On ho tam dá jako vytrestat, potrestat, jako ta šance, aby Žralok jako Mikuláška porazil je, já nevím, jednoprocentní. Tak já jsem s Vaškem trénoval dlouho. Jako možná jednoprocentní. Jak si věříš na zápas s Mavarem? Jak ty vnímáš celkově kleš? Já jsem teďka viděla poslední tiskovku a... No, tak nám kdo mu Ty jako jeden z největších vlastně postav přesně kleše, že jsi nám mohl říct vlastně, jak to celý vnímáš, jako normální člověk. Jsou tam zápasy a zápasníci, <laughs> který jako bych tam asi jako by nechal. A... By neměli mít ani právo být tam. Jo, přesně tak, mm. přesně tak. Tak to máme a... stejný názor, no. Já jako ve výsledku musím Kleš obhájit, protože oni prostě nevěděli, že se to tam stane já, a oni věděli. za to prostě nemůžou. Což mimochodem, že on žralok mě úplně těžce sleduje. Žralok, já tě zdravím. Myslíš, že to koukáte? 100%, hej, 100%. Mě, 100 mě, to, hej, vůbec nepochybujte, že téměř určitě sype. Ale jako 100% to fakt říct nemůžu. Já jo, jo, to neříkám. Kudlanka mě fakt bavil, Kámo, on byl neškodný a kámoš.